Vítejte u Hraj se se mnou, hračky pro děti. Já tady mám pro vás zase jeden návod na vzor. Ukážeme si takovou variaci mušličkového vzoru. Je to opravdu s velkými mezerami. Myslím, že to vypadá hodně pěkně s takovými obloučky. A hned se podíváme na tu vlnu, kterou jsem použila a co do toho my si můžeme pustit. Tak a já tady mám tuhle twist vlnu a je to pro 4,5 velikost háčku a já tady mám tady háček 6 a to už jsem vyzkoušela a funguje to opravdu dobře, není ten háček moc velký a tady je taková šedivá černá barva, ale i oranžová a žlutá a i hodně světla a to vlákinko je vlastně takhle postavené, že je tlustější jedna část a kolem toho je to obmotané hubeným černým vlákinkem a já začnu řetízkovými očky nebo řádkou řetízkových oček a budu potřebovat násobek 7. U mě to tedy bude 21, 1, 2, 3, 4, tak to je 4, tohle bude to páté očko, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, to je tedy ten můj základ. A buď se to může o 7 zvětšit, nebo prodloužit, anebo zmenšit, ale důležité tedy, že je to násobek 7. A k tomu teď přijde ještě 5 oček, ale to už bude do výšky. A 1, 2, 3, 4, 5. Tak. A 3 jsou do výšky. A 2 očka jsou už na odstup a já teď zapíchnu do toho pátého očka, 1, 2, 3, 4, vynechám a do pátého očka zapíchnu a tam udělám sloupeček a tady už vlastně máme ten oblouček a teď přijde řetízkové očko a udělám 1, 2, 3, 4, řetízková očka a tady očka vynechám a tady vynechám teď 6, 3 a 3 a teď zapíchnu do 7. očka a tam udělám sloupeček, 1, 2, 3, řetízková očka a do toho stejného očka udělám ještě sloupeček. Takže tady jsem vlastně udělala Včko, ale se třemi řetízkovými očky mezi těmi sloupečky. Tak a teď zase 6 oček vynecháme. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. A do toho 7. očka zapíchnu. Nejprve udělám tedy 4 řetízková očka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, teď to musím znova napočítat. To počítání vlastně jenom v té první řádce, to se hned usadí a tady udělám taky to Včko. A tady zapíchnu a tady sloupek a ty 3 řetízková očka a ten sloupek. To samé, co jsem tady udělala doteď, tady mám to Včko. Jsem měla předtím, tak a teď 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oček mám ještě a 6 zase vynechám a do toho posledního očka uděláme ještě poslední Včko. Tak a 1, 2, 3 a tady
sloupeček druhý a tím mám tuhle řádku hotovou. A další řádka, teď přijdou tedy ty mušličky k tomu. Začnu třemi řetízkovými očky do výšky a tady udělám čtyři sloupky. Jeden, dva, tři, čtyři. Tak. To jsem teď udělala okolo těch řetízkových oček tady. A sem jedno pevné očko kolem těch řetízkových oček z té předešlé řádky. A v tom dalším kousku udělám zase pět sloupků. Dva, tři, čtyři a pět. Tak, to máme taky hotovo. A ty obloučky se vytvářejí tady těmi sloupečky a tady zase jedno pevné očko. A tady jdeme dál, zase pět sloupečků. Tak tři, tři už mám, čtyři a číslo pět. Tak to jsem udělala dvakrát. A tady mám zase ta řetízková očka, tam udělám zase to pevné očko a potom zase těch pět sloupků, tři, čtyři a číslo pět. Tak to máme hotovo a tahle řádka je tím pádem taky hotová a i ty okraje a tady vlastně ty obloučky, co vypadají tak mušličkově. A další řádka začíná zase čtyřmi řetízkovými očky. A tady udělám hned jeden sloupeček. A tady přijdou čtyři řetízková očka. A to přetáhnu sem a do toho centrálního sloupečku, sem do toho prostředka. Tady se můžeme podívat 1, 2, 3, 4, 5, takže do toho třetího očka udělám to další Včko nebo nové Včko, aby ty mušličky tedy ležely hezky nad sebou. A mezi těmi sloupečky tedy jsou tři řetízková očka. A sem přijde ještě ten oblouček, přitáhnu se trošku vlny. A teď čtyři řetízková očka, ty se takhle tedy střídají. A teď vždycky sloupeček, řetízková očka a sloupeček. A tady mám tady sloupek, sloupek, tři řetízková očka. A teď už se dostáváme na konec. Tady máme těch pět sloupečků z předešlé řádky. Už se dostáváme skoro na konec téhle řádky. Tak, čtyři řetízková očka. Zapíchnout sem. A tam udělám taky to Včko. Tak. Jeden, dva, tři. Tady jsem to trošku popletla. Nepočítala jsem, spolehla jsem se na můj pocit, ale nebyla to to. Nebylo to to prostřední očko. Tak a jeden, dva, tři. A jedno, ještě zapíchnu tady. A tím jsem si tedy
udělala ten základ těch dalších mušliček, které se budou potom rozrůstat nahoru. A tuhle řádku si také ukážeme, začneme třemi řetízkovými očky, otočíme a teď kolem tohle obloučku pět sloupečků udělat. Tři, čtyři a pět. A sem přijde to jedno pevné očko. A teď už se dostávám sem, kde zase uděláme těch pět sloupečků. A číslo pět. A tady centrálně v té další řádce bude zapichováno, kde bude tedy ten základ toho dalšího věčka nebo té mušličky. Tak číslo pět už taky máme. A tady zase čtyři očka. A už se dostáváme skoro sem na tu stranu. A ještě ty sloupečky tady. Jeden, dva, tři, čtyři a číslo pět. A tady se mění už trošku i ta barva. Nejenže je vidět ten vzor, ale i ta barva se mění. Já udělám ještě pár řádek. Tak a tady mám pro vás ten slibovaný update. Udělala jsem ještě pár řádek a ta barva se tady hodně změnila. A tady jsme se dostali z té tmavé až do té oranžové a tady to přichází už dobírané do takové krémové a tady mám tedy ty mušličky, tady jsou vlastně ty sloupky a tady vlastně jsou začátky těch řádek, tam tedy je taková jakoby polo, ta mušle, to tedy vypadá trošku jinak a centrálně to tedy, nebo v tom prostředku jsou tyhle obloučky v takovémto mušličkovitém vzoru a myslím, že to vypadá hodně pěkně a na těch okrajích jsou tedy různé možnosti, buď celou mušličku a nebo vlastně to mít takhle trošku do strany, to se dá tedy pozměňovat. A já doufám, že se vám tohle video líbilo, že vás to bavilo. Budu se těšit na vaše komentáře i za palec nahoru a samozřejmě taky na příště.